Čau lidi, já jsem Don a tohle je unboxážník. Co je ty vole, já nejsem Matt Bros. Čau lidi, já zrovna dalšího vlogu a dnes to bude unboxing. Těšíte se jako já? Ne? Takže dneska to bude unboxing a já jsem měl tenhle malý stativ Hama Travel Compact a dneska jsem si právě šli vyzvednout nový stativ, větší než je tenhle ten. Ten je takhle malý a to je takový stolní, který teď už nebudu používat asi na natáčení, jenom doma, ale jde na řadu. Na řadu jde tento biačink, vole. Naznačil kód. Takže, vole, tady novej, je to nějaká Camlink, takže unboxing, vole, unboxing. Klívku, ty vole, už nepiš. Dostaneš, vole. Musí mě všichni rušit při natáčení, ty vole. Ty vole, hajzl! Všichni musí rušit, ty vole, přitom. No nic, jdeme na to. Takže jdeme na to. Takže nejdřív vytáhneme. Strašně těžký to bylo, tyjo. Odevíráme právě šlupku, která nám už zobrazila. To je co? To je co? A tady už samotný, ty vole, samotný stativek. Ty vole, končí to někdy? Ty můžeš vypadnout. Takže tady je krásný stativ. Vezmeme za zip a odevíráme. A teď už jen vytáhnout z pochvy. Asi jste si všimli, že k tomu je taška, co? Vytáhneme můj nový stativ z kondomu. Takže krásný je tady už. Můžeme si ho rovnou takhle vyložit, takhle. Tady má krásný držáček, což je dobré. A my si ho jdeme postavit úplně na největší. To je, když jsme volali s Gattíkem na Skypeu a přemlouvali jsme jeho bráchu, ať řekne Don Vlogy. Až zařve Don Vlogy. Pojď Don Vlogy. Ty jsi hluchý, alebo degeš, alebo... Haló? Povedz Don Vlogy. On tak, trošku... Ty degeš. Dělej, řekni mu, ať zařve Don Vlogy. Zařev Don Vlogy. Tak mu řekni, že je degeš. Kiko si degeš. Kiko, si kokosový degeš. Biačink. Ještě... To je motherfuckozní lidi. No nic, takže je to skoro stejně vysoký jako já. Vy to asi teď nevidí, protože mám lebku ustřihlo, to je jedno. Můžete ho vidět celýho, já vám ho ještě ukážu. Takže myslím, že stativ je hezký, pěkný, krásný. Doufám, že jste aspoň viděli kousek toho stativu. Já vám nebudu ukazovat ještě nějaký podrobnosti, ale
prostě mě se líbí a potřeboval jsem nějaký velký a budeme určitě chodit natáčet ven, takže se těšte na venkovní vlogy. No to je z tohohle unboxářníku vše. Ne, Madbros nejsem, takže se mějte lidi. Díky, že jste čučili na tohle videjko a nazdar bole. Čus!